Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Charlie Nejakovský, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu na hru Dead Space 3. Takže budeme pokračovat v této úžasné hře, plný nástrah, nekromonfů, obleků, zbraní a všeho podobného. Tak, už jdeme výtahem? Jaký patro? Můžeme jenom do dvojky, takže... Nebudeme na nic meškat a pojedeme do dvojky. Pěkný oblek. Jinak už jsme v kapitole 5. Což by stálo za zmínku nějaká Terranova. Pokud se nepletu. Co to jmenovalo. Takže to je i název tohohle dílu. Terranova. A... Mrtvej týpek. Nesnáším tyhle ty zvuky. Hej bro. Tak, fajn. Chci tu hlavu, no nejde. Bohužel. Kde to zase jsme? Varování, jo. Nahoru, já se tam hnedka dostanu. Nechci si pouštět žádný zprávy. No dobrý, nic tady není. Jdeme hackovat. Tohle jsem miloval ve dvojice. Máme tři nějaký blb... Jo, tady. Tři obvody musíme propojit, aby jsme něco udělali. Okay, just tell me it'll get us to the nearest shipping lane. If we can get it spaceworthy again. Judging from the diagnostic, it's a real piece of shit. Right the fire. Work, can't we? We're swimming in a sea of spare parts. I can get it to fly. Yeah, sure. We'll make this work. Takže co teď? Máme jí tady hlen za to. Tudy. Tudy má. Dobrý. Tak. Jen se odhrnu ofinku, abych viděl vše. Krev? Co to je krev? Ta-na-na-na-na-na-na-na. Bum! Šakalaka. To je tak blbá hra tady to ty. Jsem to málem pustil do gatí. To bylo hrozný, hej. Ještě na těch sluchátkách. Otřesný. Jinak, už nebudu mít tady ten šunský mikrofon a tyhle ty sluchátka. Právě před chvilkou jsem si objednal nový mikrofon, už stolní dokonce. A nová sluchátka Star Wars. Které se mi zdály celkem hezké. Vítejte kamaráde. Super. Co tady je na druhé straně? Oh! Ty grázla. Tak na mě tady přepadat. Se nestýdíš. Na tohle si budu muset zvyknout. Na ty kotouly. Oj, aj karamba. Dobrý. Paráda. Nenechal jsem se zranit. Proslyším další. Když jsem tady úplně sám. No nic, tak jdeme dolů.
Co to je za elektronickýho kraba? To si děláte srandu. Trojku. Co se to děje tady s tím? Proč? Nic, kašlem na to. Nevím, co to. Proč mám tuhle tu hloupou zbraň? Oh! Ne. Umři. Cajk. To tak nesnáším, tyjo. To vybavné. Růza! Jo, tyhle ty jsem žral. Ty byly vždycky dobrý, pojď. Pravdu, některé monstra. Se nevyplácí ani měnit, protože už jsou takhle dokonalý. Zrovna by se mi hodila jedna medicínka, tak dobrý. Ale no tak. Thank you. Co za mé? Děkuji. Ne. Prosím, tyhle ty ne. Pusťte mě! Do ní vlezly nějaký oči. To bylo pěkně hnusný teda. Ultra humáč. Je jasný, chápu. Nechce se mi na to nějak plýtovat extra, bo já na tyhle ty parchanty. Ještě tak se budu muset ho přehazovat, no. Tenhle má plný břicho, že jo? Nevím. Oh! Kam se valíš, sude? A na tebe jsem čekal. Do pytle! Když jsem nemůžu. Jo, já jsem je tak zmát.
To je hrozný chaos, hrozný chaos. To tak nemám rád. Hrozný. Příšerný. Ukrutný. A nevím, co všechno je ještě. Chvilka mám mlčím, protože jsem tak do toho soustředěný. A teďka jako ještě se lekat, jo. Vypadni. Už to mohlo být? Dobrý, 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 dobrý. A je tam za dveřma. A já tě slyším, neboj se. Nečum, nečum! Hej, hej! Prosím, umři! Nevím, co se děje, nevím, co se děje, a mačka, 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 mačka! Jo, po mně něco leze. Cože, hej, no tak, ale tohle ne. Tohle to se... Kde to zase jsem? No ne, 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 nejdu to znova. Do pytle. Přebyj, přebyj, v klidu. Do zadečku, tak. Já vám dávám pár chantě mezeru. Já to miluji, jak tady všichni šeptajte. Ještě tam je skřínka, uhu. Je mě mohli zabít, hej, ta... Tam mě blbečci čekali už nahoře. Tak kam až jdeš, ty? Cípni, hajzla. No ne, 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 ne. Děkuju, tady jsem zapomněl. No tak, to jsou tak hnusný z... Co se stalo? To je hnus. Ne, tohle ne. Víš co, to asi tady budu pejt toho řezačku. Ty umřeš nikdy.
Hej, on prostě ne, nechce umřít. Když nemám náboje a ještě ho zmrazím a on mě stejně trefí, hej. Vyslázel jsem do něj celý zásobník. Děkuji, ano. Dopr... Kinga dobovýho. Setřes. Nazar. Čekaj, nemám čas. Umři. Řekni mi, co máš za problém. Proč nejde umřít? Proč nemůže umřít? Tak co jsem? Hajzle! Proč tohle děláte mi? Já ptal se. Ne, budeme už mluvit normálně, nebo já respektive. Super. Bože. Co to tam je? Co je? Inventory is full? Ne. Uděláme si hezký místo. To je takových lékárníček. Já nemůžu. Ale. Děkuji. Co to je jako? Já nevím, jak to otočit, aby jako... Takhle, ne? Jo, jasně. Ale no tak. Já myslím, že tady ty dvě dát tak dohromady. Počkat, mám to. To jsou mi hádanky. Jo, tak už to chápu. Jak to? Takhle. No! Boha jeho! I poslední součástku, prosím. Já to ještě blbě vidím. Jde na první pokus, už jsem se to totiž naučil. A teď. Ne, nejsem tak hloupej.
Ha? Dobrý, dobrý. Nechápu, proč tady dávají takovýhle menéhry. Už to funguje tak, jak má? New objective. Co to je? Tu je neblázni! Ten byl asi někde na Mejdanu. Ani to neskoušej. Jsem nějaký stůlej. Tak to rozcvičím vždycky. Máme tady stůl, náš bench. Ano, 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 ano. Kruto přísný. Bez nevím, k čemu mi to je dobrý. Já vím něco. Materiály. Takových nových vylepšení. Tady, tady, tady bych se rád vylepšil, prosím. Reloaded nebo fire. Asi fire. A tady. Damage, prosím. Ano. Tak. Nějaký new? New? To ne. To je otáčení, to není špatný, ale taky ne. To nevím. To tam to nic nejde. Tady máme dva ze dvou. To je všechno. Fajně. Co bylo? Hej! Já na to úplně zapomněl. Že hraju Dead Space. Na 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 na. Teprž padám. Bože. Co? CMC Terranova. Creeple Ops. Nebudu se nic přehrávat. A to uvidíme až příště, takže já se s vámi loučím a sledujte nás i nadále, dávejte komentáře, lajky a odběry. Takže zatím čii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